Adame, tahle porážka asi hodně bolí. Za mě by tomu minimálně ten bodík za tu remízu slušel. Jo, tak tady na to nemám se říct, co určitě mrzí. Je to okolo minutu do konce, takže to tomu nemám co říct. Pro tebe osobně možná i těžký zápas, zejména v té třetí třetině, kdy v podstatě tu druhou desetiminutovku jsme měli přesilovky, tam se možná trošku urážely ty hokejové bohy a pak vlastně přišel faul, přesilovka Vítkovic a akce, se kterou asi těžko něco dělat. Je velká škoda těch přesilovek, tam si myslím, že jsme to měli rozhodnout, že jsme měli ty šance to rozhodnout. Nevyšlo to a jak se říká, nedáš, dostaneš. Nerad tomu věřím, ale teďka jim to zrovna takhle přesně vyšlo. Celkově dá se mluvit i o tom hokejovém štěstíčku, přece jenom ty góly dneska teč postřelit od modrý čáry, potom takovýhle, řeknu hezky pověšený, ale možná trošku náhodně trefený gól. Jaký to pro tebe jako pro golmana je? Byl to náročný celkově ten zápas dneska, protože myslím si, že my jsme hráli dobře, ale měli jsme výpadky, kdy půlka třetiny byla skvělá, nedostali se k nám do pásma, pak zase 10 minut byli oni u nás a tady ty góly, kromě toho prvního, kdy fakt to sehráli dobře, tak to byly takový, myslím si, ne náhodný, ale nehezký góly. Když to vezmu obecně tvojí situaci brankářskou v této sezóně, zatím navenek v tom nevidím nějaký úplně klíč toho nasazování golmanů, tak jak to funguje? Je to ohledně aktuální formy nebo na to je nějaký klíč dopředu, kdo co bude kdy chytat? To je vždycky podle mě aktuální rozhodnutí. Já to ani nějak neřeším, já jsem připravený na každý zápas a chci chodit na každý zápas, takže pro mě to nic nemění.